Kiss Hády. Kiss Hády. Brněnské Echo speciál. Hezké odpoledne. Dnešní brněnské Echo speciál nám navodí vánoční náladu. Dnešní téma jsou totiž brněnské Vánoce. Mými hosty jsou Jana Janulíková, ředitelka turistického informačního centra. Dobrý den. Dobrý den. A Petr Kalousek, radní městské části Brno-Střed. Dobrý den. Dobrý den. Začneme anketou, tak jak to vždy v brněnském Echo speciál děláme. Tentokrát jsme se lidí, kteří chodí na akce v rámci brněnských Vánoc, ptali, co se vám na brněnských Vánocích líbí. Asi se mi líbí nejvíc ta atmosféra. Ta soudružnost těch lidí, že najednou jakoby zapomenou na práci a na všechno a je to takový jako rodinný. Tak asi jako každému ta vánoční atmosféra, ty teplý nápoje, které si tam člověk může dopřát a to, že tam dost často potkám spoustu kamarádů, který třeba celý rok nevidím. Výzdoba vánoční. Tak líbí se mi ta vánoční atmosféra a to, že to všude okolo voní. Nevím, mně to přijde jako běžný vánoční trhy jako kdekoliv jinde. Je něco, co tam podle vás nepatří? Asi kromě těch našich hodin. Je tam všechno v pořádku. Bezdomovci, tramvaje jezdící přes davy lidí. No, nepatří tam někteří obyvatelé centra města. Jo, mrtví kapři, to mě tam vytáčí nejvíc. Co tam nepatří? Tak určitě zboží, který se úplně nehodí k Vánocům, ale mám pocit, že to už je vyřešený. A čím byste případně doplnili nebo obohatili brněnské Vánoce? Víc tojtojek, méně odpadu a víc kulturního programu. Možná by tam ještě pro děcka mohlo být víc atrakcí, aby si dospělí ještě víc mohli užívat těch teplých nápojů. Možná o víc těch zvířátek, co tam mají. Tam jsou vždycky jenom tak ty tři kozy nebo tak něco, tak bych tam toho dal trošku víc. Chtěli byste na anketu nějak reagovat? Mně se hrozně líbily ty odpovědi. Já jsem tady souhlasně přikyvovala celou dobu, protože tam často zaznívá slovo atmosféra, přátelé, setkávání, vůně, světla, příjemná nálada. To je přesně to, o co se snažíme, abychom vytvořili. Mně připadalo, že vaši respondenti byli veskrze spokojení a my uděláme všechno pro to, aby letos byli ještě spokojenější. Já myslím, že mají důvod k tomu být spokojení. Teď se pojďme podívat na to téma. Už dnes vlastně převezmou zástupci města Brna u myslivny Lišky Bystroušky v Bílovicích nad Svitavou vánoční strom. Ono se jedná o dlouholetou tradici. Já teď jenom lehce nastíním tu historii. Její počátky sahají až do roku 1919, kdy spisovatel Rudolf Těsnohlídek s přáteli našli v předvánočním čase v Bílovickém polesí odložené děvčátko, které dostalo jméno Liduška. A právě tato událost inspirovala Těsnohlídka k pořádání sbírky pro osamělé a opuštěné děti. V roce 1924 se na náměstí Svobody poprvé rozsvítil vánoční strom republiky s pokladničkou pro potřebné. Sbírka během několika let vynesla tolik peněz, že se mohl splnit Těsnohlídkův sen a v roce 1929 nový domov v Brně Žabovřeskách, pojmenovaný po dánské královně Dagmar, přijal první chovance. Sám se ale jeho otevření nedožil, spáchal sebevraždu. Pojďme teď tedy k tomu vánočnímu stromu. Jaký strom bude letos náměstí Svobody zdobit? Tak letos bude zdobit náměstí Svobody jedle obrovská, vysoká 15,5 metru, která vyrostla ve školním lesním podniku Křtiny. Dnes, jak už jste řekla, ji v Bílovicích nad Svitavou slavnostně vlastně předáme Brnu a udá se i ta tradiční záležitost, kdy Bílovice dostanou od Brna dva malé stromky výměnou za ten jeden velký strom, který se odveze ještě dnes večer do Brna, kde se postaví a v následujících dnech se ozdobí a 25. listopadu se rozsvítí. Loni mohli rozhodovat lidé v anketě, proč tomu letos tak nebylo? My jsme se rozhodli letos dát to hlavní slovo výběru odborníkům. Velkou roli v tom hrály i bezpečnostní záležitosti, protože v loňském roce, nevím, jestli si vzpomínáte, ale v České republice se událo několik nešťastných událostí s vánočními stromy, takže my jsme opravdu nechali slovo odborníkům, abychom vybrali strom bezpečný, ale i krásný, protože téma vánočního stromu na náměstí Svobody v Brně je téma velké a zajímá spoustu lidí a chceme, aby ten strom i dobře vypadal, i byl bezpečný a neohrožoval nikoho. A spoustu lidí se každoročně těší na slavnostní rozsvícení. To proběhne kdy a v kolik hodin? Stromeček rozsvítíme v pátek 25. listopadu, to je pátek před první adventní nedělí. Rozsvítíme ho v 17 hodin a v rámci toho večera máme připravený zajímavý program. A letos poprvé vlastně rozsvícení stromečku bude součástí vizuální show. Vizuální show už jsme připravili v loňském roce, byl to videomapping, ale bylo nám trochu líto, že jsme vlastně tu pozornost přítomných otočili malinko na jinou stranu, než stál stromeček. A říkali jsme si, že opravdu dominanta toho
programu je opravdu rozsvícení stromku, takže letos všechny ty vizuální taškařice jsou opravdu vázané na vánoční strom. A brněnské Vánoce jsou v režii právě Turistického informačního centra, tak paní Janulíková, teď tedy otázka na vás, to náměstí Svobody se vlastně stane tradičně centrem brněnských Vánoc, hlavně děti se teď těší na tradiční betlém, ten tam letos uvidíme. Ano, samozřejmě my máme připraveno spoustu novinek, ale ty tradiční záležitosti oblíbené zachováváme. Snažíme se je někam posunovat a rozvíjet. Betlém od známého řezbáře Jiřího Halousky bude samozřejmě na náměstí Svobody přítomný. Je tam opět jako každoročně několik nových zvířátek vyřezaných, letos jejich 100 celkem. A vzhledem k tomu, že nám bylo vždycky líto, že děti se na ta zvířátka mohou jenom dívat a všude je napsáno nesahejte a dívejte se jenom, tak jsme se domluvili s panem Halouskou, že vlastně vytvoříme pro děti na náměstí Svobody takové vánoční hřiště, kde budou vlastně dřevěná zvířátka pro ně přímo určená, aby si s nimi hrát mohli. Budou tam kozičky, ovečky, koníčci, bude tam dokonce jeden velký kůň i pro tatínky a maminky. Můžou si s nimi pohrát, můžou se na nich povozit. Je to prostor, kde ta zvířátka si můžou skutečně ošahat a nemusí jenom smutně se dívat za ten plůtek na ten betlém. V předchozí anketě jsme také slyšeli, že by někdo žádal více živých zvířátek. Živá zvířátka tam letos budou? Ano, budou tam i živá zvířátka, bude tam tradiční a velmi oblíbený zookoutek, v kterém letos kromě tradičních zvířat, jako jsou ovce a kozy, bude i skunk. Takže prosím všechny kolem jdoucí, aby se na něho pouze usmívali a dívali se na něho mile, protože víme, co dělá skunk, když se cítí v ohrožení. A teď bychom možná měli upřesnit, kdy vlastně trhy nejen na Městí Svobody začnou a kdy je jejich poslední den. Takže vánoční trhy začnou v pátek 25. listopadu, a to nejenom na náměstí Svobody, ale také na Zelném trhu, na Moravském náměstí a letos poprvé nově také na Dominikánském náměstí. Vánoční trhy budou probíhat až do 23. prosince. Jakou budou mít stánky otevírací dobu? Stánky jsou otevřeny od 9 hodin od rána do 9:45 do večera, tak jak tradičně, v tomto žádné změny nekonáme, a možná bych jenom zareagovala na ty připomínky, které jsme měli v anketě, na ty projíždějící tramvaje, tak podařilo se nám domluvit s dopravním podnikem, tak jako v loňském roce, že tramvaje od 3:45 na náměstí Svobody jezdit nebudou. Takže nemusí mít maminky strach, že jim tam tramvaj přejede dítě. Pojďme si tady říct, co nabídne kulturní program na náměstích. Já bych v prvé řadě řekla, že kulturní program, to je pro nás vlastně celý ten trh, protože když jsme si kladli otázku, proč lidé chodí na vánoční trhy a přemýšleli jsme nad tím, tak nám tam vždycky v popředí zaznívalo to setkávání, setkávání s rodinou, s přáteli, které jste dlouho neviděli, potřeba si dát něco dobrého, všechny ty vůně, případně něco koupit a přitom si případně poslechnout nějakou příjemnou hudbu. Určitě tam velký prostor dáváme adventním a vánočním tradicím, zvykům. Snažíme se do toho programu jak dětem, tak dospělým vlastně poskytnout informace, aby se také něco dozvěděli. Tím středobodem programu na náměstí Svobody bude opět pódium, které bude stát na tom stejném místě, na které jsou návštěvníci zvyklí. A ten program v Brně je opravdu unikátní, protože on je v podstatě po celý ten měsíc téměř celodenní. To je opravdu něco, co, když se podíváte kolem sebe, minimálně v Evropě, na ty top vánoční trhy, tak to není vůbec obvyklé. My máme opravdu ten program postavený, takže už dopoledne se tam dějí různá vystoupení dětí ze škol, základních uměleckých škol, školek, dostanou tam prostor různé folklorní soubory dětské a tak dále. Takže ten program opravdu probíhá od rána do večera a odpoledne a večer samozřejmě graduje. A ten hlavní večerní program začíná vždycky v 6 hodin, kdy máme připravené vystoupení různých jakoby hudebních interpretů a skupin. Letos tam máme jména, na která můžu pozvat. Vystoupí například Dan Bárta, Lenka Dusilová a další. Dali jsme se na tom opravdu hodně záležet. Dramaturgem hudebního programu letos byl Vilém Spilka, jazzman, hudebník a ředitel festivalu Jazzfest Brno. Takže ten program je opravdu připravený koncepčně a je připravený v duchu swingu a folkloru. Já se musím zeptat, protože se mě to na loňských vánočních trzích líbilo. Zimní kino bude i letos? Bude i letos. Zimní kino je tradiční oblíbená součást programu. O dramaturgii se postarali naši kolegové z Kina Art, ale nemusíte se bát, že by to byly jenom nějaké artové záležitosti. Opravdu ta dramaturgie je postavená, aby si tam každý našel to, co hledá. Jsou tam tradiční oblíbené vánoční pohádky.
pohádky české, jsou tam rodinné komedie, ale jsou tam i americké bestsellery. Pro příklad vedle pohádek Tři oříšky pro Popelku a Hrátky s čertem, tam máme Cimrmana, Eva tropí hlouposti, ale jsou tam i pecky typu Big Lebowski nebo Mimoni jsou tam. Takže opravdu ta dramaturgie je postavená hodně, hodně pestrá a to zimní kino začíná vždycky o 7:30. Letošní novinkou budou prosklené moduly, včetně ledového baru. Co si pod tím máme představit? Vedle tradičních dřevěných stánků, které vždy vytvoří vlastně na těch náměstích takové vesničky nebo městečka, tak jsme se rozhodli letos jít i trochu do designových modernějších záležitostí. Konkrétně na náměstí Svobody budou 3 city moduly Koma. Pro vaši představu jsou to takové ze 3 stran prosklené kvádry. V nichž v jednom z nich bude prezentační stánek Brna a Ticu, kde bude vlastně takový informační point, dá se říct, a zároveň si tam mohou návštěvníci koupit městské suvenýry. A v tom druhém modulu budou letos poprvé přímo na náměstí Svobody dětské dílničky. Takže ty nebudou jenom na Staré radnici, ale budou přímo na náměstí Svobody, budou každý den odpoledne a připravili jsme je ve spolupráci s našimi spřátelenými neziskovkami, které se dětským aktivitám věnují. A v tom třetím modulu bude virtuální realita. Chtěli jsme opravdu tu zábavu pro děti postavit jak pro ty, kteří hledají takové ty tradiční formy zábavy, tak i pro ty, kteří mají rádi moderní formy zábavy, takové trendy. Každopádně virtuální realita neznamená, že se tam bude střílet nebo něco podobného. Jsou to vzdělávací a poznávací aktivity. Ještě mi to nedá, ale ledový bar, kde to bude? A to opravdu bude z ledu? Ledový bar bude na náměstí Svobody a je to objekt, který nelze přehlédnout. Z ledu bohužel nebude. Bůh ví, jestli tady bude mrznout, takže aby nám tam vydržel. Bude vypadat jako vločka nebo jako koule, bude celý bílý, bude krásný, designový a bude v něm 5 barů. V tom zimním baru vlastně uvnitř budou 3 bary a zvenku budou 2 bary, aby do toho baru byl, nebo do všech těch barů byl pohodlný přístup ze všech stran. A tento bar provozujeme ve spolupráci s barem, který neexistuje, takže se určitě můžeme těšit na exkluzivní kvalitu jak toho, co se tam bude nabízet, tak toho prostředí a té estetiky vlastně konzumace, která se tam bude nabízet. Vedle tradičních a v Brně řekla bych už až legendárních horkých nápojů, jako je například Turbomošt, si tam budete moct koupit spoustu dalších drinků. Některé drinky pánové připravují speciálně pro Vánoce, takže na to se moc těšíme. Brněné se letos opět těší na vánoční hrnečky, které loni byly krásné a letos, jak tak koukám, budou ještě překrásnější. Vy jste nám donesla do studia ukázat přímo originály navrhnutých hrnečků. Můžete nám je popsat? Jsem ráda, že se vám také líbí, mně se také moc líbí. Vedle těch hrníčků, které známe už z loňského roku, ježíškovských v modré a zeleném vánočním dekoru a také vratných plastových kelímků s vánočním potiskem. Máme letos připravenou novinku a to je limitovaná kolekce brněnských hrnků, kterou připravil renomovaný brněnský výtvarník a malíř Petr Kvíčala speciálně pro tyto vánoční trhy. Ta kolekce se skládá ze 4 červených hrníčků bez ouška v takovém moderním vzhledu a s moderní grafikou a ten dekor je postavený na 4 brněnských náměstích, na kterých se konají vánoční trhy. Všechny tyto hrníčky budou vratné? Ano, ano. Tyto hrníčky si návštěvníci mohou odnést z trhu jako suvenýr, pokud budou chtít a i po skončení vánočních trhů, pokud nám teda nějaké zbudou, uvidíme, tak budou součástí naší stabilní nabídky v obchodě se suvenýry. Napadá mě ještě jedna otázka, když vlastně spojíme všechny ty vánoční trhy v Brně, ať už na náměstí Svobody nebo na Zelňáku, když si člověk zapůjčí vratný hrneček, aby se něčeho dobrého napil, kde ho bude moci vrátit? Protože loni to tedy bylo systémem, že byly takzvané výkupní místa. Ano, my navazujeme na ten koncept z loňska, kdy se nám podařilo zavést a troufám si říct, že úspěšně, protože 85% dotazovaných respondentů s tím systémem bylo spokojeno, tak jsme zavedli ten celoplošný systém spočívající v tom, že na všech náměstích v centru Brna lze používat ty stejné hrnečky a vratné kelímky. Letos bude možno ty hrnečky a kelímky, pakliže si je nebudete chtít odnést domů, vrátit v kterémkoliv tom místě, kde jste si ten daný nápoj koupili, či i nekoupili. Kolik za hrníček zaplatíme, pokud si ho budeme chtít nechat jako suvenýr? Ceny zůstávají stejné jako v loňském roce, to znamená hrníček za 70 korun a kelímek za 40 korun. Vy jste nám do studia donesla i na ukázku kuličku z brněnského orloje. Jak ta tentokrát bude vypadat?
vypadat. Kulička je transparentní, je průhledná, je na ní modrý zvoneček a ročení, to znamená rok 2016. Kulička bude padat z časostroje v tom zrychleném vánočním režimu, tak jak je obvyklé, to znamená nejenom jedna za den, ale mezi 11. a 23. hodinou vlastně po celý advent vždycky vypadne jedna. Pokud by se náhodou někomu stalo, že ji nestihne chytit z časostroje, dá se koupit někde zvlášť? Ne. Aha, takže budeme muset Musíte číhat a lovit. Je to opravdu unikum, které se dá ulovit pouze na náměstí Svobody v časostroji. Pojďme se přesunout z náměstí Svobody na Radnickou ulici, tam se také chystá program. Ano, na Radnické ulici máme připravený nový koncept oproti loňským rokům. Rozhodli jsme se nechat Radnickou ulici trochu dýchat, nej tak zastavět stánky, tak jak bylo obvykle v minulých letech. A vzhledem k tomu, že máme vlastně nové vánoční náměstí dominikánské, tak letos na Radnické ulici budou stát pouze dva city moduly Koma a v nich bude probíhat vlastně po celou dobu program, který je postavený na tom, aby se představila brněnská kultura, budou se tam moct odprezentovat brněnské kulturní organizace, které připravují předvánoční nabídky, to znamená návštěvníci si tam můžou koupit jako dárky, například vstupenky do divadla, prezentuje se tam knihovna Jiřího Mahéna, Moravská galerie, spousta dalších brněnských kulturních organizací a máme připravenou úplnou novinku, a to je design market. Takže na Radnické ulici si můžete letos poprvé koupit designové dárky od brněnských a nejenom brněnských designérů. Ten design market proběhne od 8. do 15. prosince, bude probíhat týden, takže nepropásněte to. A potom, až skončí design market, tak poslední adventní víkend bude připravený jarmark neziskovek. Ten už jsme zkoušeli realizovat loni poprvé a pro velký úspěch a zájem mezi neziskovkami jsme se rozhodli v tomto pokračovat. To znamená, v posledním adventním víkendu můžete podpořit neziskovky, které působí v Brně, jich 10. Jenom pro příklad se tam odprezentuje Duha, Hnutí Brontosaurus, Amnesty International a další neziskovky a můžete si tam koupit jejich zboží a podpořit charitativní projekty, o které se starají. Zmínila jste další nový trh, a to tedy před novou radnicí. Tam, pokud vím, je teď jak parkoviště, to tedy zmizí a co tam bude? Ano, to je úplná novinka. Dominikánské náměstí dřív bývalo městským tržištěm, kde jste si mohla koupit zejména drůbež a ryby. Tak jsme se rozhodli na tuto tradici navázat a na dominikánském náměstí letos poprvé se uskuteční vánoční trhy, kterým říkáme gurmánské Vánoce, protože tady to bude opravdu o gurmánství a o jídle a o pití. Bude tam 10 stánků, v kterých se bude nabízet výhradní jídlo a pití a tady si dáváme opravdu záležet, aby to jídlo a pití bylo ve velké kvalitě, aby to byl takový klidnější prostor pro lidi, kteří si chtějí třeba více povídat, více jim záleží na té kvalitě toho, co jí a pijí. Během adventu také vyjede i turistický minibus. Ten navštíví jaká místa, na co se mohou lidé těšit? Turistický minibus umožní lidem, kterým se nechce úplně moc chodit pěšky, ale my máme připravené programy i pro ty, kterým se chodit pěšky chce. Máme toulky před vánočním Brnem, takže ta nabídka je pestrá, nejedná se jenom o minibus, ale minibus bude vyjíždět každou sobotu v 10 hodin a ve 14 hodin z náměstí Svobody a můžete se z něho podívat na Brno i trošku z výšky, bude zajíždět k hradu Špilberg, můžete se podívat na Brno z Kraví hory, podívat se na vilové kvarteto, na 4 slavné brněnské vily, nejenom vilu Tugendhat, ale také Lefberovu vilu, Jurkovičovu vilu a vilu Šťastných, kde je vlastně v rámci té trasy zastávka a mohou se návštěvníci projít po zahradě a podíváte se také na dětský domov Dagmar, o kterém jste mluvila, který vlastně vznikl v rámci té těsnohlídkové tradice. Na otázky odpovídala Jana Janulíková, ředitelka Turistického informačního centra. Zaměřili jsme se na brněnské Vánoce v režii právě Turistického informačního centra, ale za malou chvíli se v brněnském Echu speciál podíváme na Vánoce v režii městské části Brno-střed. Ještě jsme totiž vůbec nezmiňovali oblíbené a hodně navštěvované Vánoce na Zelňáku. Odkud budete mít strom na Zelňáku? My jsme letos to pojali po loňské zkušenosti, kdy jsme měli strom od soukromníka jednoho z Želešic ze zahrady, kde musel tento ustoupit stavbě nového domu, tak jsme se rozhodli udělat takovou výzvu v médiích někdy přes léto s tím, že jsme žádali lidi, aby nám nabízeli případné takovéto stromy. Takže výsledkem je to, že letos na Zelném trhu bude strom z Želešic ze zahrady paní architektky Sládkové. V jakém duchu se letos ponesou Vánoce na Zelném trhu, protože ty jsou
přece jenom vždycky rozdílné. Adventní trhy na Zelňáku mívají již několik let spíše důraz skladen na různé výrobky řemeslné, takže v tomto samozřejmě pokračujeme. Je doplněno gastronomií, tak jak jsou všichni návštěvníci zvyklí. To, co je letos trošku jinak nově a věříme, že to zvedne zejména komfort návštěvníkům, tak je upravená dispozice toho náměstí, kdy při stejném počtu těch prodejních stánků vznikne na tom samotném náměstí více těch takzvaných rozptylových ploch, takže i když bude na náměstí třeba v ty špičky v pátek a v sobotu hodně lidí, tak by se tam měli cítit pohodlněji. A co Vánoce na Moravském náměstí, ty budou specifické čím? Letos poprvé organizuje advent na Moraváku příspěvková organizace městské části Kulturní a vzdělávací středisko U tří kohoutů a tam máme koncept opravdu nový, který spočívá v tom, že místo těch malých prodejních stánků, na které byli lidi doposud zvyklí, používáme koncept velkoprostorových šapito, těch bude na náměstí celkem 5 a v těchto šapito potom budou ty jednotlivé menší prodejní stánky. Ve dvou z nich budou prodávat řemeslníci a také tam bude další prodej tematického zboží a jeden stan potom bude také věnován gastronomii, proto jsme oslovili některé vybrané a vyzkoušené brněnské podniky, které ochotně s námi do tohoto šly. V tom posledním šapito potom bude probíhat doprovodný program, bude tam pódium, kde se bude odehrávat zkrátka program v tom duchu, jako na náměstí Svobody a také na Zeleném trhu. Kromě šapito nabídne Moravské náměstí ještě jiné novinky? Ano, chystáme, tak jak tady byla již řeč o baru velkém na náměstí Svobody, tak my také chystáme centrální bar uprostřed toho Moravského náměstí, vlastně v místě, kde je přes léto ta kašna, ale další takovou atrakcí, na kterou bych rád pozval návštěvníky, je funkční model kolejiště o délce 250 metrů. Byla tady řeč o tom, kde se zabaví děti, tak aby jejich rodiče se v klidu mohli věnovat společenským stykům, tak věříme, že právě tento funkční model vláčku bude jednou z těch věcí, které toto umožní a doufáme, že toto se stane opravdu atrakcí celoměstskou. Třeba stejně tak, jako chystané představení Divadlo Polárka, které právě pro příležitost adventu na Moraváku nacvičuje představení Betlém. Během adventu chystáte vánoční program a také ve vašem společenském centru na radnici v Dominikánské ulici, co konkrétně? V tom sále na radnici pořádá také kulturně vzdělávací středisko tradiční mikulášskou nedílku 5. prosince a potom také již tradiční posezení u cymbálu. A na závěr asi to nejdůležitější, kdy proběhne tedy slavnostní zahájení a jaký program můžeme očekávat? Takže ráda bych srdečně pozvala návštěvníky na rozsvícení vánočního stromu, které tato událost zahájí vánoční trhy v Brně. A bude to v pátek 25. listopadu. Stromeček rozsvítíme v 17 hodin, ale program začne už v 16 hodin. A můžete se těšit na vystoupení známého beatboxera, který je spojený s Brnem. Je to Andrew, s kterým vystoupí Jan Hovorka a jedna z nejvýznamnějších zpěvaček nastupující generace Sisa Feherová. Bude to takový žánrový program ze swingu, funky. Bude to hodně zajímavé a určitě vás všechny zvu. Po rozsvícení vánočního stromku zaspívá tradičně dětský sbor Brno. Říkám si už, aby to bylo. Děkuji vám za dnešní návštěvu, za vaše odpovědi a ať se brněnské Vánoce vydaří tak jako každý rok. Mějte se hezky, nashledanou. Díky, nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Kiss Hardy. Brněnské Echo speciál.